Got it. Zdravím tě z kuchyně Orseus. Já počkám je jenom, jestli všichni zachytili tady to vysílání. Ty víš, že se teď děje něco obrovského v rámci Orseus. Ty víš, že Orseus, možná to víš, možná ne, nevím, znamená dvě věci. Ultimátní. Platforma pro tvůj úspěch, ultimátní, bez kompromisů. Měníme lidské životy už teď a to jsme ještě ani nezačali. A druhá věc je to platforma sjednocení, spojení lidí a osvobození se od většiny problémů a nenaplněných potřeb, které my lidé jako jednotlivci, jako rodiny, jako celá společnost, jako celá planeta máme nevyřešilo se to za 40 let, my to vyřešíme. A pokud nás pozoruješ, tak víš, že teď začala série vysílání, kde tady za mnou, tady za mnou vždycky sedí jiný plišák. A já bych tě chtěl poprosit, jestli máš doma nějakého plišáka, kterého můžeš vyslat něco jako na misi záchrany světa nebo misi uh, posunutí lidstva o level vejš, eh, tak nám ho pošli, pošli mi ho, eh, máš v textu adresu, eh, pošli mi ho, já ho semka umístím, eh, pokud si budeš přát, tak řeknu, od koho plišák je, nebo z jaké firmy tento plišák pochází, já tě ho zde zpropaguju a pak ještě navíc, tak ho dáme nějakému potřebnému dítěti, takže... Tvůj plišák se vydá na obrovskou misi, na posunutí lidstva o level vejš, za prvé, a za druhé e, to udělá radost nějakému dítěti. A za třetí ti to zpropaguje firmu, nebe, nebo můžeme vyslovit tvé jméno a tvou štědrost odměnit, alespoň takhle slovně poděkováním. Takže nový svět pro nový začátek Orseus – platforma pro tvůj nekompromisní úspěch. To jsme my. Pošli nám svého plišáka, bude ve vysílání a napiš nám k tomu, jak tě máme uvést jako dárce plišáka. Nejen pro konkrétní vysílání, ale i pro to dítě, kterému plišáka nakonec věnujeme. No a za chvíli tady vydám pozvánku na sobotní akci, která je teda výjimečná, takže určitě další vysílání se podívej, bude to o této akci. Naprosto něco nevýdaného. Takže společně navždy silnější. Ahoj a uvidíme se za chvíli. Čau.